Gymnázium Uherské Hradiště. Škola bohatá svou historií i současností. Gymnázium v Uherském Hradišti letos oslavuje úctyhodný věk. Od jeho založení v září 1884 uplynulo 140 let. Škola hrála vždy důležitou roli ve všech významných obdobích města Uherské Hradiště a také celého Slovácka. Gymnázium je tvořeno komplexem několika budov, jehož nejstarší a nejvýznamnější částí je takzvaná historická budova. Byla postavena roku 1885 stavitelem Josefem Šaniakem. Budova je postavena v novorenesančním slohu, který odkazoval k tehdejšímu antickému či řeckému antropocentrickému výkladu světa. Proto se na fasádě objevuje pestré sgrafito, bosáž nebo panteon medailonů slavných vědců a pedagogů. Komplex gymnázia se v průběhu let neustále rozrůstal a modernizoval. V roce 1981 došlo k otevření nového školního pavilonu se vstupní halou, šatnami a jídelnou. Rok 1997 se naopak zapsal do dějin gymnázia devastujícími následky povodní, kdy byla zatopena celá budova. V roce 1999 byl zahájen provoz nové tělocvičny, proběhla rekonstrukce budovy úluv a zřídily se kmenové třídy nižšího gymnázia. Rok 2014 byl zásadní v otevření nové jídelny, učeben a kabinetů v sousední budově. V roce 2015 byla započata výstavba nových ateliérů výtvarné výchovy v prostorách bývalé školní jídelny. V roce 2018 došlo k rekonstrukci chemických, biologických a fyzikálních laboratoří a znovu otevření S-klubu. V roce 2022 se opravy dočkala střecha a fasáda historické budovy. Gymnázium se během své historie opíralo o řadu výjimečných ředitelů a pedagogů. Současným ředitelem je magistr Richard Horký. V historii Hradišťského gymnázia lze najít mnoho významných letopočtů. Jedním z nich je rok 1909, od kterého mohly na škole studovat i dívky. Smutné období škola zažila v letech 1941 až 1945, kdy byla z důvodů okupace uzavřena. Naopak od roku 1950 se až do dneška jako červená stuha vine životem gymnázia fungování národopisného souboru. V lavicích Uhersko-Hradišťského gymnázia studovali takové osobnosti jako například Bedřich Beneš Buchlovan, Zdeněk Chalabala, František Kožík, Otakar Borůvka, Dana Zátopková, Josef Abraham, Jiří Friml, Štěpán Hulík, Eva Josefíková a mnoho dalších. Dnes má gymnázium 32 tříd, více než 930 žáků a téměř 8 desítek učitelů. Všeobecné zaměření studia poskytuje každému studentovi ten nejlepší základ pro studium na jakékoliv vysoké škole, nejen v České republice, ale i v zahraničí. Mnozí studenti jsou připravováni na účast v různých soutěžích a olympiádách, ti pak školu reprezentují a dosahují výborných výsledků. Škola organizuje exkurze, studijní zahraniční výjezdy, zahraniční výměny studentů a práci na mezinárodních projektech. Rozvíjí spolupráci s partnerskými školami v Německu, Belgii a Francii. Svým studentům nabízí široký výběr seminářů, odbornou pomoc při volbě dalšího studia, takzvané kariérové poradenství, obědy ve školní jídelně a občerstvení ve školním bufetu, spoustu mimoškolních aktivit a pestrou nabídku kroužků, sportovní kurzy, hory, moře, vodák, národopisný soubor, dva pěvecké sbory a spoustu dalšího.